Teams are cool. Měli pěkně letěli, že? To musí stát, že to musí spadnout, že? Pojď, pojď! Pojď, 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 pojď! Makej, makej, makej! Dobré, Terry, dobře. Hat! Brzy! A už! A pojď, pojď! Prosím, dělejte to, kluci, věn, omají to. To jsem vůbec nečekala, ona má to koleno, ale... Pojď, Barčo! Aďo, prosím tě, dotoč to. To vůbec jako, takhle by to neměla startovat. Jo, to bylo takto. To bylo off-out. Ona by dala trošku vedle. Honem, honem, že? Pojď! Pojď! Honem, honem! Skákej! A pojď! Pojď, pojď, pojď! To byla předávka. Pojď, Slavku!
Ale kdy řekne to připravte se. Dobrý, kroky. Jo, a jeď. A záber.